Takže čau lidi. Já vás vítám u dalšího videa, tedy Farming Simulator 17. Tentokrát se budeme věnovat orbě. Jsem trochu přehnal. Jak vidíte, tak pole jsem si už povápnil. Sice je tam trochu plevelu, ale to snad nikomu vadit nebude, stejně se to zaorá. Tam budu se vytřínout, já se tam bude slyšet. Ale jak vidíte, tak tady máme John Deere 7310 R-ko a za ním Lenken Titan 18 4,5 metrák. Pole povápněný, sice je tady nějaký plevel, no to snad vodit nebude. Máme tady tři pole. Takže si to rozložíme a můžeme vrzit. Jo, ještě si to musím otočit. Tak je to správně. Sice pluk máme jenom pronajatý, ale ten drobeček spopal všechno. Všechny peníze, co jsem měl, takže zatím to musím řešit tak. Požník by jsem si tam měl snad vydělat. Teda požník by jsem si měl snad vydělat. A jsem tu nejmluvit zas. Uvidíme, jak mě to dlouho tohle pole bude trvat, když tak to rozstříhám na víc dílu. No. Asi tak na dva, to tak vidím. Jeden díl tohle pole, druhý díl ty dvě. Tady otáčím trošku na hulváta přes silnici, ale co někomu vodit nebude. Nedávno jsem si tohle 7L-ko koupil, nemá net, vidíte ani dvě motohodiny, zatím 1,3 je to. Teda, jak jsem říkal, 73 desítka s plným výbavě, čili 350 koní. Já doufám, že mi to nebude moc dlouho trvat. Zatím nahráváme 3 minuty. No tak uvidím, kolik za těch 30 minut toho stihnu. Takže asi větší, teda delší videa si dělat nebudu. Takže by se mi to potom asi uploadovalo asi půl dne na YouTube. Čili asi 30 minut byl nějaký strop. Dneska jsem natáčel video z vápnění, to už jste mohli vidět někteří, pokud na to koukáte.
Video trvalo 22 minut, mělo 7 giga a nahrávalo se 2,5 hodiny na YouTube, jo, takže. Asi tak. Jak jsem říkal, pruh mám zatím pronajatej, tak doufám, že mi to nesežere všechny peníze. Je. Aha. Co to bylo? Si tohle jste slyšeli, tak obar, tak to se vám omlouvám. Si tam z popky, já ne, abyste mě tady po každých 5 minut pípali vy. To jste asi slyšeli, takže se vám omlouvám. Nezačínal jsem točit úplně od začátku, takže mi do toho nechtělo, ale tak jsem si řekl, že nakonec jo. Tak začínám nějak, mám bude ráno, tak jsem začal teď. Nemám úplně tu nejslabší techniku, teda měl jsem předtím case, to jsem prodal, koupil jsem si tohohle John Deera. Kterou jsem potřeboval něco většího, mám 3 pole, docela velký, teda 2 velký, já jsem tam malý spojil, no. A zatím se daří, šetřím, no, potřebuji koupit ještě vlek. Pak plánuju koupit nějaký pozemek, tam si postavím v ohradu brokoně. Aby jsme se trošku rozjeli, tak budu trénovat nějaký koně, protože z toho jsou docela velký peníze. Budu rád, že mi něčem poradíte, nebo mě řeknete, co mám dál natočet. Natáčet jinak nemám jenom farming, mám ještě hry na Steam, hodně her na Steamu, jako třeba Car Mechanic Simulator, Spinter, Smart Runner a Euro Truck Simulator nebo VRC 7. Plánuju dokoupit ještě House Flipper a PC Building Simulator, ale jako teď na to nejsou peníze. 20 euro je přece jen 20 euro. A budu točit samozřejmě dál videa. Budu dělat nějaký služby, až si to si zase unosujím, tak budu dělám hodně, že sekám na služby, nebo seju na služby, takže nějaký peníze i z toho budou. Takže to se taky můžete těšit na nějaký videa ze služeb. Teda nemám hotový ještě na svých polích, tak
A jenom kdyby mě bylo nějak blbě slyšet, tak já budu kupovat lepší sluchátka. Ale jak říkám, nejsou na tom, nejsou zatím peníze. Takže buď, pokud mě bude blbě slyšet, napíšete mi to taky, tak budu natáčet zatím video bez zvuku do příštího měsíce a potom koupím nějaký sluchátka lepší. Kdybyste mi třeba chtěli poradit, jaký sluchátka by byly lepší, tak když tak něco písněte do komentářů. Nevím, jestli mám udělat dvě videa z té orby, nebo jenom jednu, nebo jenom jedno, jo, tak neumím mluvit. Nebo jenom jedno. Jinak kdybyste měli nějaký otázky ohledně volantu nebo mý nahrávací sestavy, tak se zeptejte, já vám rád odpovím. Nebo ohledně farmingu, to je jedno, ale za nějakou reakci budu rád. To už není kafe. S tímhle borat než s dvoumetrovým pluhem. Kdybych chodil i na služby borat, to by se možná vyplatilo, kdybych měl svůj pluh. Zatím svůj pluh nemám, až budu mít svůj, tak na tom začnu přemýšlet. Jak vidíte, mám 30 tisíc. To mi zbylo. Nakoupil jsem si osivo, nějaký hnojivo a měl jsem nějaký 312 tisíc, jsem ten traktor kupoval. Traktor stál 280. A udělal jsem si jednu misi a zbylo mi 30 tisíc. Teda spíš ne misi, služby. To byly služby. Já to dodělám, to celý pole na kameru, uvidíme, jestli to bude trvat hodinu nebo dvě, no, spíš hodinu,
Zvědavý, jak se mi to dlouho bude uploadovat. Ale tak, risk je risk. Vyzkoušíme, uvidíme. Zatím máme nějakých 14 minut. Jsem pochybuju, že do půl hodiny tohle půle stínu zvorat. A za 4 hodiny docela slušný kus, ne? Taky si myslím, že je dobrý. Už mě začíná bolet noha. To já jsem si na ten bumat. Ona by si sem dal i GPS-ku a zatím žádná GPS-ka není. Tak musíme podle oka. A nebo spíš já to chci mít bez móru zatím. Jinak video je nahrávaný v 1080 ve Full HD 60 fps. Moje sestava mi to dovoluje. Moje 1060 utáhne cokoliv, asi si myslím. Jste měli nějaké výhrady na moji jízdu, na moji reálnost, tak mě klidně opravte. Já nejsem neomylný. Sice jsem kluk z vesnice, ale spoustu toho nevím. Takže kdyby na mě koukal nějaký šéf JZD, tak ať mě klidně opraví. Nebo zemědělský družstva, no. JZD se už v téhle době moc neříká.
Koukám, že se pomalu blížíme ke konci dnešního videa, dnešního let's playe. Možná to trochu natáhnu, nebo dovolám to na kameru asi, že to druhý pole asi točit nebudu. Takže jenom, přece jenom orba je taková nudná práce. A v každém případě budu točit i setí, nějaký případně hnojení. V tomhle mým případě se tam fabrikový tým hernek. Tě uměli jmenovat, no. Se nemohl vzpomenout. A určitě budu točit i žně. No, to furt dokola, nějaký ty služby mezi tím a snad vás to bude bavit. Zatím mě to baví, no tak uvidíme, jestli na to budou nějaký ohlasy. Já určitě ještě budu točit kultivaci, určitě. Určitě budu ještě točit kultivaci. Na tu jsem zapomněl. Neboli přípravu pole na osetí. Ta sušička mě krká. No, doufám, že jestli to slyšíte, tak tady bude sušička. Doufám, že to neslyšíte. Jestli jo, tak se vám omlouvám. No to bychom mohli dát na to už je kousek. Tady to pole dodělám na kameru, tam to vám točit asi nebudu. Tak mi napište, jestli mám točit. A zatím všechno, nebo prostřihávat. No, je to na vás. Jak mi řeknete, tak já to tak udělám.
Ne, my jsem to říkal, ale delší videa než 35 minut nebudou. To bude zakonit, to budeme hotový a vypadá to, že těch 35 až 38 minut dodržím. Tak se podíváme na ten pěkný traktor, co? Doufám, že vám to moc neřve do uší. Mě teda trochu. A už se blížíme ke konci. Pomalu, ale jistě. Souvratě si dodělám za kamerou. Ať to video zbytečně nenatahuju. Takhle už máme 35 minut.
dolů je to. Spíš blbost, co jsem to měl otočit. Jsem ten pruh měl otočit, aby šel takto. Aby jsem si nevoral mimo bole. Tak. Ano, takhle. A je. Dobro, musím vzít ještě jednou. To mi trochu zůstalo. Si tam musím dechnout, aby jste mě slyšeli. Takže to by bylo z dnešního videa pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Dejte odběr a nezapomeňte si kliknout na zvoneček. Po případě mi zanechte komentář. Já se na vás budu těšit v dalším díle. Takže čus.